Využít vidnavský klášter Kývne místní nadšení nejsou. Zásadně bych byla proti. Mám vnuky, pravnuky a nerada bych, aby se jim něco přihodilo. To by byla katastrofa. Jsou úplně jiní lidi než my. To jsou úplně a nikdo neví, jací jsou. Jedně do tomu fandí asi církev, proč je za svobodným peníze. A nápad ubytovat uprchlíky v klášteře, který donedávna sloužil jako výchovný ústav a teď zeje prázdnotou, se nelíbí ani starostovi Rostislavu Kačerovi. Pro takové malé město, jako je Vidnava, která má 1270 obyvatel, by to bylo velký zásah. Budeme se snažit všemi prostředky tomu zabránit. Ministerstvo vnitra chce každopádně nabízenou pomoc církví nejprve využít při vybírání vhodných běženců přímo v uprchlických táborech v Jordánsku nebo v Kurdistánu. To by mohlo začít na konci srpna a jeho součástí bude i bezpečnostní prověrka zájemců o azyl v Česku. Podle církví by přednost v první fázi nejspíš dostali křesťané. Tím by pak s přivykáním na nový domov v Česku, ale i s učením češtiny mohli kromě ministerstev a místních úřadů pomáhat i farnosti. Farnosti jsou tou sítí, do kterých tito lidé přijdou, aby se necítili sami, aby měli prostředí, ve kterém jim pomoženo s těmi prvními kroky a postupně se integrují, nacházejí práci a jsou přínosem pro českou společnost. Michaela Šmídová a Dominika Večerková, Televize Nova.